Dnes tady máme sluchátka Philips Fidelio L3. Pokud se podíváme, co Philips do balení připravil, budeme příjemně překvapeni. Vedle samotných uzavřených sluchátek se můžete těšit také na kožený, uvnitř polstrovaný obal, do kterého můžete sluchátka zbalit například na cesty. Samotná sluchátka můžete uložit také do přiloženého sáčku, který je ochrání proti zašpinění či poškrábání. Balení pak naleznete také USB kabel pro nabíjení a kabel pro propojení sluchátek s PC klasickou drátovou cestou a také redukci do letadla, která se rozhodně může hodit. Sluchátka působí na první pohled robustním, luxusním a líbivým dojmem. Náušníky jsou zde vyrobeny z kůže a paměťové pěny. Aby byly Philips Fidelio dostatečně odolné, použil výrobce hliníkový hlavový most. Ten zajišťuje odolnost, robustnost, ale také relativně nízkou hmotnost. I tento rám je pakrytý kůží Mirhead. Díky kvalitnímu provedení sluchátka dokonale padnou na každou hlavu, což je jejich obrovská výhoda. Podívejme se teď na konkrétní parametry sluchátek. Co tedy nabízejí? Minimální kmitočet je u těchto sluchátek 7 Hz, maximální pak 40 000 Hz. Velikost měniče je 40 mm a celková hmotnost sluchátek je pak 380 gramů. Ono to sice není moc, ale ani málo. Po delší době proto mohou začít bolet uši, samozřejmě ale záleží, kolik času budete poslechu hudby věnovat. Reproduktory v měničích pak disponují certifikací pro zvuk ve vysokém rozlišení. Polehnout se tak můžete na přesné basy, plné středy a detailní výšky. Sluchátka nabízejí možnost propojení s mobilem, počítačem nebo televizí prostřednictvím Bluetooth verze 5.1. Maximální dosah sluchátek je až 10 metrů. K tomu vám poslouží také technologie FastPair, pomocí které bude spárování skutečně rychlé. Druhou možností je pak propojení pomocí běžného jacku. Na straně sluchátek najdete 2,5 mm konektor, druhý konec pak propojíte s mobilem nebo počítačem pomocí klasického 3,5 mm konektoru. Délka tohoto kabelu je 1 metr, což je dostačující vzdálenost. Pokud si myslíte, že když se sluchátka vybíjí, jednoduše je propojíte kabelem a máte vystaráno, pak jste na omylu. Tak to bohužel nefunguje, což je škoda. Sluchátka by na jedno nabití měla vydržet okolo 38 hodin poslechu hudby. Pokud budete používat technologii ANC, pak se výdrž zkrátí asi na 32 hodin. Nejedná se tedy o nikterak výrazné zkrácení a my v rámci testování rádi obětovali pár hodin výdrže za kvalitní poslech bez rušivých vlivů okolí. Nabíjení sluchátek pak probíhá přes kabel USB-C a díky funkci Fast Charging je poměrně rychlé. Za pouhých 15 minut máte dostatek energie pro 6 hodin hudby. Sluchátka nabízejí uživatelům ANC, tedy aktivní potlačení hluku. Okolní hluk snímají celkem 4 mikrofony, což je pro výsledný efekt ANC skvělé. Mikrofony se také starají o to, aby odstranili nežádoucí rušení hlasu při hovorech. Sluchátka se pak ovládají dotykově a nejsou potřeba žádná tlačítka. Dotykem tak jednoduše posunete skladbu, zvýšíte nebo snížíte hlasitost, či hudbu pozastavíte nebo spustíte. V tomto ohledu se ovládání sluchátek Philipsu skutečně povedlo. Na spodu sluchátek jsou pak tlačítka pro zapnutí a vypnutí sluchátek či aktivního potlačení hluku. Stejně tak můžete zapnout nebo vypnout mikrofon. V případě, že hudba hraje a vy sluchátka sundáte, automaticky se přehrávání pozastaví, takže vůbec o nic nepřijdete. Ovládání ještě doplníme, že sluchátka podporují hlasové ovládání, jak Google, tak Alexa. Díky tomu můžete snadno vyhledat oblíbenou skladbu pouze hlasem. To je rozhodně věc, která vám použití sluchátek významně ulehčí. Philips vyvinul pro sluchátka také aplikaci, kterou jednoduše nainstalujete do svého mobilního telefonu. V ní pak můžete upravovat úrovně potlačení hluku díky přednastaveným ANC režimům. Stejně tak si můžete pohrát se speciálním ekvalizérem a dalšími vychytávkami, které se mohou hodit jak znalcům hudby, tak i příležitostným posluchačům. Závěrem se dá říci, že pokud hledáte opravdu kvalitní sluchátka na poslech hudby v té nejvyšší kvalitě, pak můžeme Philips Fidelio L3 jen doporučit. Vedle dlouhé výdrže a dobře fungujícího ANC je také možnost sluchátka propojit drátově, což sebou přinese další výhody a rozšíření uživatelských možností.
Navíc jsou sluchátka skvěle uspůsobena na cesty.